Tohle je nejzábavnější hra, kterou jsem v poslední době hrál. Jo, a taky si zaslouží cenu za nejlepší soundtrack. Posuďte sami. Řeč je o hře Engineer, která by se dala popsat jako takové spojení Bridge Constructoru a Human Fall Flat. A tohle spojení je naprosto geniální. Jak hra funguje? No, to se dozvíte v tutoriálu, na který upozorňuji z jednoho důvodu. Nenechte se odradit. Hra se totiž na poprvé zdá v rámci tutoriálu dost složitá, ale není. Jen toho na vás na začátek hodí dost najednou. Jakmile se ale naučíte základy stavění a pohybu, začíná ta pravá zábava. V první sadě úkolů nás čeká utužení si základů formou tréninku. Musíte dokázat, že umíte chodit, nosit věci, lézt a čekají na vás taky první konstrukční úkoly. A přesně tady jsem si začal užívat jen fakt, se kterým hra pracuje. Je úplně jedno, jak stupidní váš nápad je. Pokud to funguje, tak to funguje. To, co si postavíte, si tady totiž rovnou odzkoušíte. Což je super, protože takhle nehrozí, že by nějaká umělá inteligence podělala testem váš výtvor. Vy jste to postavili a víte, jak se k tomu chovat a jak se nechovat, aby se vám vaše dílo nerozpadlo. Nemusíte tak být vyloženě žádný inženýr, abyste se bavili. Tenhle skvělý balanc se prokáže na první dostupné lokaci. Na farmě, kde vás čeká 9 úkolů, které jsou náročnější a náročnější. Takové ty klasiky, jako udržet kojoty mimo farmu. Postavit nádrž na vodu, nebo domek na střeše. Úkoly jsou sice ke konci celkem náročné, ale díky nabídce nástrojů jsem se nikdy necítil omezený ve své kreativitě, takže jsem se nikdy necítil frustrovaný z neúspěchu, ale naopak mě motivovalo zkoušet další postupy. Jakkoliv se slovní spojení možnosti jsou neomezené může zdát klišé, tady v téhle hře to opravdu platí a to jsem ani neměl možnost vyzkoušet si sandbox mod a mnoho dalšího, co nás čeká v plné hře. Největší maň**k na tom celém je ale to, že tuhle hru dělají jen dva kámoši ve svém volném čase. Tohle zvládli během 3 let a to i přesto, že mají normální práci a na hru nedělali žádnou sbírku. Jo, pohrdavě se dívám na vás, Bulánci. Tohle je opravdu neskutečné a krásně to ukazuje rozdíl mezi tím, když máte opravdu vášeň pro hry a když si chcete jen nahrabat peníze. Za mě teda klobouk dolů a moc rád do něj dobrovolně přispěju. Každopádně bez jakéhokoliv příspěvku si i ty můžeš tuhle hru úplně zdarma vyzkoušet a vřele to doporučuju. No a pokud chceš dostávat doporučení na zajímavé herní projekty jako byl tenhle, určitě nezapomeň hodit odběr. Díky moc.